Ahoj, opět se hlásí doktor Z s dalším dílem ze hry Siege Survival Gloria Victis. A my máme před sebou další den, už 18. po těžkém souboji. Cassius je těžce zraněn. Tak, pití, ty mlíko, on už je takový trošku ech. Mě zajímá, jestli u toho už smeli mlíka, jestli máte jako šanci na otravu, jestli tam je jako šance, nebo jestli to ještě není. To by mě teda... Wow, ok, voda, jasný. Ty si pojď vzít tohle, a ty jsi těžce unavený, ty potřebuješ... A tebe i napapáme, a pak se potřebuješ někde... uvelebit hezky v postýlce. Tak, jasně, tři mlíka, super, dobrá. A my pojďme něco dělat. Máme Bastion, tady nic nemáme. Pět je zraněných, ale čtyři máme jenom ošetřený, potřebujeme jedno ošetřit. Máme spoustu cihel, cihly tam můžeme dát, jednu cihlu můžeme dát, to je fajn. Šípy můžeme dát, zbroj i zbraně můžeme dát. Takže takhle. A můžeme dát ještě tu jednu cihlu, budou potřebovat jídlo a vodu, to jim zatím teda dát nemůžeme. Takže tohle pošleme takhle. Paráda. Ty, jak jsou na tom velmi hladové, ok, potřebujeme jim dát najíst. Dáme jednu, uvidíme, co to udělá. Tak výborně, cihly rozhodně nepotřebujeme, železo budeme potřebovat. Craft, upgrade armory, to si můžeme dovolit, výbordelně, to uděláme, hele. Kdo je z vás ten builder? Ty jsi builder. Ona je builder. Tak, ty se najes. A viátor by mohl jít třeba... Viátor by mohl třeba jít rybařit, asi ne? To by taky nebylo špatný, možná. Ty seš to, hele, ty si pojď lehnout, já vím, že bych tě měl ještě ošetřit jako ošetřit, ale to zatím, počkej, já jsem ti poslal omylem bokem. To zatím asi dělat nebudeme. Můžeme vařit mimochodem? Můžeme, nemáme jídlo a musíme vařit, výborně. Můžu já poslat, tohle nemůžu poslat, no to je spíš, že už je to smradlavý. Proto to nemůžu poslat, ok, teď to zrychlíme trochu. Potřebujeme urychlit krapánek, pošleme jídlo, převaříme vodu i nějakou. Já jsem spíš měl tohle poslat, pojď sem, naopak vás pošlu. Ty sem. Ty sem a ty tam, tak. Výborný. Takže takhle, rybaří, ano, ty odpočívej, Cassiusi. Cassius Clay, tak. Ty si pojď sem. Co jsme tady, máme tohle, to je fajn, toho mám teďka docela dost, nevím, co tam dáme. Počkej, funguje to i s ovocem. Schválně. Yes, ok. Vůbec nepodvádíme. Vůbec... Ano, to je naproté funkce ve hře tohle, to je funkce, tak to má být. Ve hře to je plánováno samozřejmě takto. Tak, a my můžeme dělat zbroje. Wow, potřebujeme ale železo na to, hodně železa. A tohle můžeme dělat taky. To přidá hodně. A to můžeme vyrobit, to je docela easy peasy, respektive železo. Easy železo peasy. Já nemám materiál, ale co? No jasně, nemáme materiál. No a budu muset udělat ty kotlíky taky, budu muset dělat. To znamená, já budu muset upgradeovat nějakou tuhle tu... Ty krásu železo, wow, toho železa toho spotřebujeme a já potřebuji materiálu. Takže já musím se vrátit zpátky do toho dolu tam. Dneska bude taková spíš obcházecí ta... Jo, mimochodem, tohle, pojď sem. Ne tohle, tohle. Dneska bude taková obcházecí
budeme obcházet. Tři nástroje, ok, tři nástroje a železo, ty vole, toho železa já potřebuju, to je neskutečný. Co jsem to chtěl? Dobrá, už nic, ok. Přemýšlím, jestli spálím tu mrtvolu, nebo vykopu u toho dolu, jak tam máme spousta materiálu, abych měl kratší cestu zpátky. A zase taky plýtvání zbytečný. Jídlo pro zvířata bych mohl udělat, já jsem si hlavně nevšiml, co to s nima udělalo. Jídlo pro zvířata. Tak. Hungry, ok. Tak dáme ještě jedno, dobrý. Ty tři se krmí trošku líp než ty čtyři to už je takový jako divný. Jídlo a vodu musíme poslat, ještě, výborně. Pojď sem, bastion. Raz, dva, tři, čtyři vody třeba. A raz, dva, tři, čtyři jídla. A už to mám maso zase, mám jedno maso vlastně, ok. Tak, no a bandáže musím udělat ještě, dobré, tak tohle pošli. A s tebou co teďka? Sušit nic nebudu. Sušit nic nebudu. To rybaření trvá strašně dlouho. Strašně dlouho na tak jako šajze odměnu, že nevím. Ale tak co dělat, že jo? Nemáme co dělat stejně, takže to je jedno. Okay. Máme co dělat? Nemáme co dělat, co? Opravovat nic nemůžu. Železo, nástroje můžu vyrábět leda. Pojďme zkusit vyrábět nástroje nějaký ještě. Vyprkná látka, jasně, pojďme. Tohle z toho. A asi všechno, že jo, dřevo, jak se na tom se dřevem na prkna? Máme docela dost, tak uděláme nějaký prkno ještě. Dáme ještě nějaký prkno tě a zase bylinky. Vole, to je fakt jako jenom asi bylinky, ne? Chaluhy tam. Jenom chaluhy. To tam bere. Brá, už je. Už je noc, ok. Nebo už se teda rozednívá spíš naopak. Paráda, tak jo, konec. Nazdar. Velmi unavená Aisha, smrtelně zraněn. Vy musíte spát na posteli. Ne, scavenge. Ty musíš jít behind enemy lines a ty scavengeovat Demetrie a vy dva spíte na posteli. Tak, výborně. My půjdeme sem teďka, tady Stone Pit. Tohle a Stone Pit a možná Sand Palace, jestli tam máme ještě nějaký zbytky věcí, nejsem si jistý. Ale hlavně Stone Pit asi no. Tady už se to snížilo, tady je to furt teda masakrozní, tady je červený poplach. To mě štve, protože jsem neodemkl furt tohle. Kdybych aspoň odemkl tohle, jo, za ten červený poplach. Ok, to beru, to je dobrý kšeft. To je dobrý jako dobrá směna, ale takhle jsem nic více méně udělal. Takže tady, ok, dobrá. Nic si brát nebudu. Dlabu na to. Start scavenging. Pojdeme, tři, jdeme. Tady budou ale zvýšený hlídky, takže tady bacha. I když minule jsme nikoho nepotkali, tak je možný, že nikoho nepotkáme ani teďka. Stále jsem nepotkal ještě vůbec jako obchod. Ne, vlastně já jsem to... Já to musím obejít, že jo? Tady to je zavalený ještě. Jo, tam je tam mrtvola. Okay. Já jsem nepotkal ještě vůbec obchodníka. Ne, počkej, tady je to zavalený, já jsem debil. Naopak to je, do prčic. Jo, schody jsou. Já mám... Tady máte bližší a vzdálenější vchod. A já jsem tady odhrabal bližší vchod. Jenže pak máte ty schody nahoře. A já jsem tady... spálil tu mrtvolu u těch vzdálenějších schodů.
Takže úplně blbě. Všechno. Všechno špatně. Já si to pletu furt, co jsem udělal jak. Jako by to bylo pro pořádek, by to bylo fajn to všechno tady by to vyčistit, ale si říkám, že to je takový plýtvání možná z materiálu. Teď už navíc to tady vybereme tak nějak všechno asi. Jo, dva kotlíky, super. Jako teoreticky možná nebudu muset upgrade do... louč. Ok, tak teď už to nemusím teď už to rozhodně nemusím pálit, protože tady už jako není potřeba se mít, jo. Už jsme to tady všechno vybrali. Teoreticky si říkám, jako, že bych nemusel vůbec ty kotlíky... řešit. Na druhou stranu... Jo, jakože že si je najdu, že teď už máme 4 už, tak aspoň naplníme nějakej. Že už máme 4, takže proč ten pátý třeba nikde najdeme, no, při nejhorším, ale tam byla stráž v pravém rohu. Ale zase si říkám, že nejspíš budeme třeba potřebovat taky nějaký k obraně, takže to asi nebude úplně... úplně jen tak jednoduchý, no. Že to stejně prostě budu muset upgradeovat. Tady furt nechávám tohle a tam myslím, že jenom cenost tam je. Tam jsou jenom cenosti, takže tam není nic zajímavého. Dolů, myslím, že dole taky už jsme to všechno nějak probrali. Tady by se ukazovaly značky, kdyby tam něco bylo. Už je slightly sick. Okay. Dobrá. Tak, odhalili jsme něco s tím útokem. Je za... Uhni game saved, to je skvělý, že je game saved. Paráda, děkuju. Za 2 dny, ok, 31 síla. To bychom měli dát docela relativně OK, když se uzdraví všichni, že jo. Seker máme maximum, hele, seker víc neuděláme. Neuděláme, 2 zbroje můžeme udělat maximálně, ok. A ani zbraně, jo, zbraně nemusíme taky dělat. Ty kuše, nebo co to je. To by šlo asi. A zbroje teda, ale... Jinak... jinak je to zbytečný. Tak, Demetrie, pojď sem. Hele, to zase trošku tady upravíme. No výborně, ten už je trošku vyléčený, paráda. Ještě si bude lehnout, ale... On je zraněný furt. Ono by ho to mělo vyléčit, ne? Bude to léčit? Já nevím, jestli to bude léčit. OK, ty si potřebuješ napít. Můžou pít oba naraz? Nebo to hra nezvládne? Zvládne, ty bláha, já jsem celou dobu myslel, že ne. OK. Potřebujeme železo. Ty se potřebuješ najíst. A ty se potřebuješ... Počkej, co když děláme mlíko? Už je... Bude dohájet i ten hlad. Ten nepůjde, ty máš silný ten hlad, to nevadí. Pojď sem a pak si půjdeš lehnout. Ty jsi tady, ty pojď sem. Jasný. Lehnout. Aisha, pojď zkontrolovat tohle, co je tohle z toho? Jasně, někteří vojáci se... Vyléčili. 4, 1 se vyléčil. Okay. Možná mysleli jako naše vojáky, jakože si vyléčili. Hladové, tak jim dej tohle. Co s tebou tady ale, kamaráde můj? Tu kuši možná bychom mohli. Můžeme už tu kuši? Já myslím, že můžeme, ne? To víš, že můžeme. Do prkínka, ok, pojď, jdem na to. Tak, a s tebou... Cože jsme to použili na tu kuši? Prkna nějaký tam byly určitě, že jo? 4 prkna, musíme nahradit prkna, no. Prkna. Pojď sem.
Tak, dřevo nám dochází trošku, to je špatný. Jak jsme na tom tady s tímhle s tím? OK, ty látky, ty jsou blbý. Nástroje vyrobíme. Prkna, ty docházejí, železo, to uděláme, hold. A tohle to musíme naplnit, ty poty. Kolik já jich mám? Já mám 3 naplněný. Já mám 3 naplněný a 3 prázdný. Wow, to jsem netušil. OK. Docela dobré. A jídlo nemám, takže pojď vařit jídlo, prosím tě, protože nemám. Takže takhle a takhle. A vodu to bude chtít taky převařit. Tím pádem přijdu o docela značné množství toho dřeva na otop. A to bych chtělo zase získat někde, ale ono ty zdroje už tak nějak jako docházejí, no. Už toho není nikde moc. Už toho jako nikde moc není. K čemu jsem ještě potřeboval tak nějak cihly? Počkej. Wait, tam mám dvojitou rychlost, to jsem nechtěl. Tady běhal jak motorová myš, tyjo. Tohle potřebuju rozhodně. Ano. Ovšem, já nemám šípy, takže to je zatím k ničemu. Respektive sem ne. Kde to je? V armory? Ne, v armory to není. V opravě? V opravě to není. Počkej, kde jsi mám šípy? Tady ne. Workbench? Jo, tady jsem slepej, tyhle. OK, no železo potřebuju, no to nemám, no. To je jasný. Já jsem se chtěl podívat, jestli ještě potřebuji něco na stavbu třeba, special, asi ne. Můžeme udělat ještě nějaký ten kompostér, no, já nevím, ten material synthetic fertilizer. Hledat ten garden plot, že bych na to mi sežere materiál zase. Kolektor ten nechci, to je drahý, to stojí všechno, co potřebuji na tu loď. Já nevím, kde už seženu materiály teďka. Hoď mi tam ještě železo, prosím tě, hoď mi tam ještě železo, ať máme 3 železa. No a jinak teda asi už dobré. Demetrie, ty si budeš lehnout třeba na zem nebo někam, Aisha nejspíš bude prohledávat věci, ti dva odpočívaj a já teďka už nemám moc co dělat, pač už se mi další věci moc dělat. Bandáž bych mohl ještě udělat třeba nějakou jednu, aspoň do zásoby, že jo, tak, bum. A už mi tak nějak moc nic, nevím, bandáž, léky by to chtělo nějaký asi taky, ty blinkový, ty ale byly někdo všechno dochází, všeho je málo. Já jsem vždycky nerad, když jsem bez zásob, já mám rád zásoby, když mám. Pro mě tyhle hry jsou strašně, hry jako This War of Mine, Frostpunk, tohle, a nevím co ještě, to je pro mě prostě vždycky takový nervy drásající, protože já mám rád, když mám hodně zásob všude, a tady člověk musí jako jít úplně na dno se vším, a to se mi nelíbí. Cassius je stále zraněn, to se mi nelíbí. OK, velmi unaven. Počkej, velmi unaven, bude spát v posteli. Unaven bude spát v posteli. Ne, unaven bude spát normálně a ty budeš spát v posteli. A to znamená, že Viator bude scavengeovat. To se mi nelíbí. Scavengeovat bude Aisha. Sice je unavená, ale víc místa, hold. A není zas tak unavená. Tady je to furt červený, to je blbý, tady se prostě nedá jít. Leda bychom šli sem nějak a zkusili to obejít takhle nějak třeba. Jo, jako sem a sem. Sem jít nemůžu, dokud to nebude to. Já nemám sekeru ani, abych jí dal. Takže jo, půjdeme semhle, takhle, a vezmeme to hnedka tady do téhle vesnice. OK, start. Oh, wow, OK. Tam je hnedka nahoře, tam je. OK, já to musím obejít tudy. Ta hlídka tam nebyla, ale ne. Mi přijde teda.
Budeme brát i tu zeleninu, tyjo, asi možná už jo, co? Ovoce teda tady v tomhle případě. Když už to tady jako takhle, já to tady furt nechávám a míjím, ale... Možná, tady je taky mrtvola, to by taky chtělo asi by to... Tam je nějaká truhla, ne? Nebo není, to je nějaký hrampádí. Hele, látky a hnojivo, okej. Okay. Bych chtěl spálit, okej, louči budem potřebovat, to si nebudu pamatovat do příště. Ach jo. Můžu tohle z toho, hele, schválím, můžu to vzít, bude ta hra natolik benevolentní pro mě, že... Ježíš, ty jsi hodná hro. Oh, maso, okej. Okay. Počkej, hlídač tady. Wow, tady je celý město. Počkej, to musím to, tady bude obchod asi možná. OK, tady to musíme prozkoumat, takže louč. Dvě louče budeme potřebovat. Oh no, počkej, tady je další jouda nahoře. Wow. Wow, ten tady obchází. Tohle bude velmi... asi ne úplně... výdělečný průzkum. On jde zpátky už, nebo... Jak jde tenhle ten sviňák? Oni nejenom, že obcházejí víc, ale obcházejí taky rychlejc. A tady další louč. Tři louče. No, jako technicky furt dvě aspoň. Ježíš, to nebylo moc dobrý. Technicky furt aspoň dvě louče, ale... Tady jsou samý materiály, ale potřebuji už taky nějaký bylinky a takovýhle věci. Dělej, pojď. Ale furt je tady co prohledávat, to je fajn, aspoň i tady. Hnojivo, jděte do háje s hnojivem, vždyť já to nepotřebuju, ta kamera je trošku, to je otravný, no. To je nepovedený ta kamera, upřímně. Měli... Tohle to je na spálení, nebo co to je? To je spálení, ok. Tady jaký bordel, ale do toho už se neodvažuju. Ta kamera, to je fakt jediný, co tady je takový jako na prd udělaný. Jo, jinak je to dobrý, jinak je to v pohodě, jinak. Tahle hra je jako skvěle promyšlená, skvěle udělaná a tak dále, OK, dobrá, zpět. A silná nebo velká písečná bouře začala. Je nemožné opustit to naše tady tohle sto. Spodní vody byly naprosto vysušeny. Pro následující dny. Oh shit. A všichni, kdo nemá přístup k oáze, zemřou. Oh, what? Jediný způsob, jak se odsud dostat, je přes moře. Scavengeování je vypnuto. Holy moly. Tak to já jsem v loji, ale. Tak to jsem prohrál v podstatě. Protože jestli je scavengeování vypnuto, tak já nenaberu nový ty. Já nenaberu nový... nový ten dehet. Okej, to jsem nevěděl, to je zajímavý, to je super. Všechno mám, všechno bych dal dohromady. Všechno bych dal dohromady. Kromě toho taru, no. Kromě taru dáme všechno dohromady. Wow.
Tak to je nemilé. Tak co teď ale? No možná to jenom po dobu trvání té bouře asi třeba. Tam psali jako, na úvod psali na pár, na několik dní, ale pak už jako... Pak už to nevypadalo, že to je na několik dní. Já nemám otop. Já nemám dřevo. Aha! Shit. OK. OK. Tohle jim pošlete. A musíme využít, já vím, že mám 3 železa akorát tak na to, ale... Abychom se ubránili pořádně, musíme udělat jedny ty šípy. Do prčic. Dřevo. Takhle. Wow. Wow. Tak a můžeme sem dát další. Kolik já mám tohodle? 2, takže musím dělat další do prčic. Další 4, takže budu mít na dvě nějaký podpálení něčeho. Uděláme jedno, že... Nemám něco upgradeový? Nemám žádný upgradeovaný. Ok, tak to je jedno. Máme tady tohle. A ty půjdeš ještě převařit vodu teda, aby jsme měli do zásoby. Jídlo nějaký máme, najíme se, máme tady jedno jídlo, ovoce, to je dobrý. Však máme ještě dřevo do zásoby, ale to je fakt jako už do zásoby. Ještě potřebuji udělat jedny prkna, ale ještě potřebuji udělat jedny prkna. A to je naše víceméně poslední, tak. Bastion, šípy, tím pádem já jim ale nebudu posílat tohle, protože to je pro mě teďka jako zásadní, super zásadní. Jo, tady to je vlastně to, jsem si toho nikdy nevšiml, fakt že ne, že to tam je. OK, dobrá, poslat. No lepší to nebude, hele. Všichni jsou tak nějak nemocný, lehce. Já nemůžu plejtvat vodou na to, hele. To by nebylo dobrý. Na to plejtvat vodou, na tyhle ty... OK. To není dobrý. To není dobrý. Hele, já jsem si strašně dlouhou dobu chtěl podívat na tohle. Co to vlastně... Co tam vlastně je ještě, jsem to zapomněl úplně. Co to ukazuje. Co se pod tím skrývá, pod tím vykřičníkem. Už na to znovu kliknu. Jo, já to musím prostě prvé upravit a pak toto. No, takže jako železo bude, to není problém. Jenom ty dva tarpoty, no. Ty dvě nádoby s... Ty dvě nádoby s dechtem. Počkej, scavenge můžeme jít? What the hell? Tak co? Jak to, že scavenge je dostupný? Možná na té mapě nám to neumožní jít scavengeovat asi. Spíš to asi bude. Nebo? Že by? What? Huh? Plenty of food? Jsem tam... Ty louče jsem chtěl vzít, že jo? What? OK.
Hele, už se to snížila ta... Už se snížila... Ježišmarja, já jsem tady šel a já jsem úplně zapomněl, že tady je ten Jouda nahoře. A on tady už není, protože se snížila... Snížily ty hlídky. Jak to, že scavenge není dostupný, když je dostupný? What? Co to ta... What? Co se děje? Hro? Ty mě nějak... Mateš, možná... Poslední... Možná poslední... Ty vole, možná to je poslední scavenge. Oh no. Možná to je poslední scavenge a teď jsem si to prohrál. Počkej, jestli tohle je poslední scavenge. Víte co? Já to nebudu riskovat. Tak, já to nebudu riskovat. Uděláme to znova. Pošleme tady Cassiuse teda, boom. Pošleme ho sem, boom. A dáme mu dva kotlíky, boom. Dáme mu taky dvě louče, boom. A pošleme ho sem a projdeme to snad až tam. Snad by to, tyjo, mohlo vyjít. Co to vyjde, tyjo? Já potřebuji ještě možná prohledat pár věcí cestou, že jo? No, uvidíme, snad jo. Tak, jdeme. Dělej. By mělo být. To snad stíháme. Tak. Tady zapálíme tohle a uvidíme. Dostaneme se. Nahoru, tam to rychle prozkoumáme. Co tady najdeme? Rozhodně půjdeme do červeného, no, to se nedá nic dělat. Wait, on jde úplně jinam, aha, ok. Ono... Co ten event? Já chci zkusit aspoň ten event, co to je. As you approach the Sims building, jasně, zdánlivě opuštěná budova, jasně, after while we through this blocking entrance. Přeživší, všichni jsme si přeživší a jsou to malá děvčata a ženy a dívky, že nejsiš Midlander, kdo jsou všechny tyto ženy? Kalia vysvětluje, že to jsou ženy vagedického kmenu. Schovali jsme se předtím, než přišli ďáblové ze severu. Jasně, máme spoustu, jasně, ok, obchodnice. Ok, wow, tam má spoustu ty kráso a má astrolábium i mimochodem. Ok, wow, zbraní, ty vogo. No, já nic nemám na obchod, takže smula. Látky tu mají. Tady můžete vyobchodovat spoustu věcí pro tu loď, že jo? Látky, prkna, nástroj, astrolábiu, a když se to vezme kolem taky zbraně nějaký, že jo? Hej, ty vole! OK, on tím prošel. Proč? To jsem nepochopil. OK, tak nic. Tak aspoň víme, že bude skutečně nemocnej, ano. Dobrý, ale nepochopil jsem proč. Jo, přesto, aha, ono se nedá jít. Ono se nedá jít, a jo takhle, oh fuck. Ok, no nevadí, jdeme pryč. No, ne, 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 ne. Do prčíc, tak klikej, ne, ne, do háje. Ok, tak teď se to celý pojebalo. fuck, dělej, vypadni. Jdeme. Rychlosti. OK. Tak tu druhou budovu už asi nestihnu. Bych potřeboval spíš dřevo, lidičky. Sušený ovoce. Tady dřevo nebude, a možná by tam mohlo být nějaký dřívko. Hm.
Masolátky, ok. Oh ne, já potřebuji nahoru. Stone pit, ano. Ok. A dvě. Bude trvat dlouho. Bude trvat dlouho, no, co se dá dělat, co se dá dělat. Musíme to sebrat, to jsme se tam zdrželi u tí stráže, ta tam mě tam teda překvapila. Ale, už jsme relativně blízko, ten bude tak hrozný, bude nemocnej, no, ještě víc nemocnej, co se dá dělat, ale... Ale, je to tak, ne jinak. Já doufám teda, já nevím, jak to teda je, jestli jako ta hra nutí jako utíct už, anebo... Jo, jako proč najednou bylo jakože... A my jídlo máme, ale nemám čím topit, no. To je super, jako. jo, jakože prej není dostupný scavenge. Možná právě, jako teď je dostupný, tak možná příště? Příští noc už nebude dostupný? Příští noc, že by už... Proč to obcházíš, ty jeli to? Pathfinding tady je taky trošku takovej, úplně ne... Tady to ještě není tak hrozný, ale v tom předchozím scénáři s těma uličkama ten pathfinding je tady... Ten byl takovej podivný občas. Útok, nepřátelský, jasně, ok, dobrá, pojď se najít, pojď se vyle, já nemám medicínu, ok, no mám, ale tuhle z tu, pojďte, no počkej, pojďte, to už je všechno, žádný pojďte, pro dnešek je to všechno, navíc už se sem nevleze do tohohle videa, já vám tak moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali síť Survival Glory a Victis, no uvidíme, jak to bude pokračovat, jestli jako bude scavenge dostupný či nedostupný, protože zatím to vypadalo, že jo, možná se to změní, ale snad ne. Každopádně pro dnešek je to vše, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.